Samir Hauser, v Kolumbii stejně jako v Praze. Drogy se válej doma po podlaze. Ber, co chceš! A co máš rád? Ty vole. Ten člověk je šílenec. On má dvě tváře, je hodnej někdy. Děkuju moc krát. Jdu na to. Ahoj, Samire. Samire. Samir Hauser, čau. Čau. Ahoj. Děkuju ti, že jsi přišel. A co koukáš? Na sebe, já se prohlížím, jestli jsem nestloust. Neblázni. Jsem si říkal, že vystřelím těžkou otázkou. Kdy jsi naposledy brečel? Brečel asi vyloženě ne, ale nedávno jsem byl na tom filmu o Tarantinovi a vlastně dojalo mě, jak ten Tarantino zachránil tu Sharon Tate a jak vlastně jediný, co pro to mohl udělat, tak udělal a tak to mě trošku vehnalo slzy. To bylo krásný. To byl nejlepší film roku, víš? Bylo to super. To bylo úžasný. Já jsem ti řekl Samire, ale já vlastně nevím, jestli říkat Samire nebo Bruno, protože jsi Bruno Ferrari, takže čemu dáváš přednost, Samir Hauser nebo Bruno Ferrari? Teďka děláme tu Vanessu zase, takže teďka jsem zase budu chvilku Samir. Jsem rád. Já s tím musím něčemu vyznat, já jsem šťastný, že tady seš, protože Vanessa a ty, to byla pro mě taková rána do ksichtu. Mně bylo 14, když vyšla deska Flashback a pro mě to bylo něco, co jsem v životě neviděl, neznal. To byla neuvěřitelná elektronická hudba. Skvělý tvoje texty. Od té doby tě miluji jako textaře, plný drog, sexu, násilí. Proto si moc nevím představit ty slzy. Tak úplně ty slzy to nebyly. Rodiče ti říkají jak, prosím tě, Samire? Jo. Říkají ti Samire? Mm-hmm. Maminka i tatínek? Maminka, tatínek. Tatínek je někde zašitej v Iráku. Kdy jsi ho naposledy viděl, tatínka? To by bylo asi, já nevím, 7. Ale já to byl nějaký jako příbuzný, mám tam třeba bratra. On si vlastně pak udělal ještě nějaký jako dětě, že jo? Tak jeden z nich byl bratr, který mu je teďka třeba, nevím, 25, nevím přesně. On tam chudák dělá nějakýho farmaceutologa, nebo co, prostě vyrábí léky. No a on má pořád prostě takovou touhu se sjet s nějakou západní drogou. Oni tam chudáci pijou nějaký sirupy proti kašli s kodejnem a takovýhle věci. A pořád tak jako otravoval s tím, tak už jsem se jako slitoval a poslal jsem mu tripa zašitýho v triku. Tady on se to bál, že jo, na tu poštu tam jít vyzvednout, pak teda Pošta Bagdád, sebral odvahu, no. A pak si to dál a teďka v přímém čase mi jako psal na Messengeru, co dělá zrovna. A jestli může jít jako na zahradu, já jsem říkal, jo, jo. Jestli si může vzít šíšu, jo, jo. Tak. No a pak mu začalo být asi nějak divně. A pak se ten idiot normálně šel udat. Ne. No, skončil na kapačkách. No, to byl nějaký průser tam. A pak mi psal, jako proč jsem ho chtěl zabít. Tak jsem říkal, že jsem ho nechtěl zabít. A on říkal, že jo, že já jsem říkal, že to tady bereme jako o víkendech. On říká, to není možný. A pak se mě zablokoval. Ty jsi byl naposledy kdy v Iráku? No, už jsem byl těch 7. Jsi tam bydlel 7 prvních let? Jo. Jakou máš úplně nejsilnější vzpomínku z toho dětství v Iráku? Já nevím, jak jsem zabil kotě. Pro boha živýho. Ale nerad. Co se stalo, prosím? Já jsem ho dal pod takový květináč a zapomněl jsem na to. Pak jsem přišel a šel jsem si ho vyzvednout a jako už se nehejbalo. A tehdy jsi brečel? Nebyl jsem nasranej. Jakože jsem si neměl s čím hrát. Myslíš, že to dětství v Iráku tě nějak ovlivnilo a ovlivňuje dodnes? Já nevím, to je těžko říct. Jako, možná jo, tak já se dětství jako ovlivňuje, no, ale nejsem si teda jistý v čem. Mám rád skopový maso. Jak jsem mluvil o těch drogách, tak já jsem tady měl před tebou zpěvačku Muchu.
Říkala, že tě nezná osobně, že tě chce hrozně poznat a že ti posílá dárek. Ježišmarja, co to je? Aha, tak děkuju. Já teda nevím, jestli ještě ty vůbec nějaký drogy užíváš samozřejmě. Takže... Nějak jako snažím se neužívat, ale občas se mi to nepovede. Co znamená občas? No, tak já nevím, jsem tam třeba. Já nevím, teď třeba dlouho jsem nic nevěděl. Já chodím na tu ayahuasku, to mě docela baví. Chodím vždycky tak, když přivezu nějakého dobrýho šamana, tak třeba jednou za čtvrt roku jdu. Občas jsou ty šamani dobrý, občas ne. Popiš mi, prosím tě, úplně nejsilnější zážitek s tou ayahuaskou. Tak tam jsou pořád nějaký zážitky, úplně skvělý. Já nevím, tam třeba přišla nějaká bába s chlapem, jak asi podnikatelé si to přišli vyzkoušet a jsou hrozně skvělý věci, protože ty lidi poblijou celý, a pak tam lezou dezorientovaný a myslí si, že umírají. Tak to strašně na to kouká dobře. Bába poblita, oni tam už chtěli volat ambulanci a dědek se plazil na druhou, byl dezorientovaný na druhý konec místnosti a Marie, jdu tě zachránit! Dobře, ale to jsou zážitky jiných lidí, ale já... Jako myslíš... Je tvůj zážitek. No, tak ty tam vlastně chodíš s takovým nějakým jako záměrem, který chceš vyřešit. Buď konkrétnější. No, takhle, na té ayahuasce prostě zajímavý to, což já jsem jako tam šel poprvé jako ze zvědavosti, že jo, ale tam je zajímavé, že se ti opravdu zjevuje nějaká bytost, která s tebou komunikuje, jo, tak a vůbec to ani nemáš jako pocit ze začátku, že by to byly nějaký halucinace, prostě je to dost takový jako reální. A záměr, já nemám žádný jako vyloženě jako problém, jako jaký bylo blbý, protože ty lidi tam chodili s nějakýma vážnýma věcma. Ale já jsem potřeboval vědět, čemu se mám věnovat jako naplno, protože jsem měl vždycky těch projektů jako hodně. A potřeboval jsem vědět, do čeho mám vrhnout veškerou tu energii. Tak to mě tak jako zajímalo. A co ti ta bytost řekla? No, ona je trošku zákeřná v tomhle tom, protože ona ti jako neřekne to, co chceš, ale to, co potřebuješ. Jo, a většinou ty na to přijdeš až třeba za nějakou dobu. Někdo na to přijde třeba až za rok. Jo. A pak ty nějak pomalu si to skládáš z těch střípků tak nějak. Mi tehdy říkala, jako, že se mám mít víc rád, to jsem jí jako řekl, že to je takový kliše, co si jako přečtu na internetu, že to mě moc nezajímá. Jako, a ona řekla, no a že se mám jako sledovat. Tak já jsem nevěděl, co to je, se sledovat, tak jsem myslel jako nějakého panduláka, že mám sledovat jako na zemi, jak chodí, nebo nevěděl jsem prostě. Tak jsem nějak přemýšlel, pak se mi to nějak vykouřilo z hlavy. A pak se mi dostala náhodou úplně do ruky knížka Moc přítomného okamžiku. Tak jako tyhle knížky nečtu a najednou prostě mi to někdo přines, že se to mám přečíst. No a tam bylo podrobně popsané, co to znamená se sledovat, to, jako sledovat to, jak myslíš prostě, že si máš udělat nějaký bod za tím myšlením a snažit se ho sledovat. A to mi najednou pomohlo, najednou se to jako složilo dohromady a najednou mi to dalo tu odpověď vlastně, že jsem věděl, jako čemu se mám věnovat. Tak a ayahuasku piješ, ale alkohol nepiješ, vidím. Alkohol nepiju, no, piju ayahuasku, jako třeba když... Jako piju nealkoholický pivo, ale... Proč nepiješ alkoholický? Já nějak prostě ten stav nemám moc rád, za prvé teda, když se nedokážu jako ovládat a... Na té ayahuasce jo. Jo, tam se ovládáš perfektně. Ale na té mám... Já jsem se vždycky dal před koncertem nějaký chlást a pak jsem viděl fotky, co lidi fotili a já jsem tam takovouhle hlavu a už je to začalo srát. To by otýkala hlava po chlastu. Když jsme u tohle tématu, tak já vlastně vůbec nevím, co by bylo, když jsem jako dospíval, tak ještě končil socialismus. Jaká byla třeba první droga, který ses dostal? Tvůj první experiment drogovej, vzpomeneš si na něj? Tak to byla samozřejmě nějaká tráva někdy v roce 85 třeba,
5, 4 možná. To mě bylo hele 7 let, takže já vůbec nevím, jak to bylo běžný, nakolik to bylo jednoduchý sehnat v té době. Já jsem to měl v Amsterdamu, protože my jsme nějak jezdili, jsme měli nějaký známý v Amsterdamu a matka byla, jsem se dověděl až později, matka byla nějaký agent u rozvědky, která byla na ně nasazená, takže mi to tehdy nedocházelo, že můžu jezdit do Holandska jen tak, tak. No a oni měli děti, který mě vždycky brali ven někam a prostě jsem se k tomu nějak dostal. Matka byla agent, je drsná. No, co, já nevím, teďka už je stará. A jak se jí líbí tvoje tvorba? Ne, to se nikdy nelíbilo a nikdy jako nebyla na koncertě, dokonce s tím měla asi nějaký problém, jako, že by bylo třeba těch 15, takže tak se asi nějak jako by to pokazilo ten kádrovej posudek. Nebo... A sakra. V 15 letech. Já vůbec nevím, třeba vzpomeneš si na první text, který si ty složil, když tě tady uvádím jako svého oblíbeného textaře. Já jsem, to bylo v roce asi 80, ale není to první, asi je to úplně takový ten první, který si vzpomeneš. Který si vzpomenu, no. A to jsem zpíval v nějaký skupině, ty vole, jako Máničkovský. Jo, a to bylo, jenom si pamatuju z toho textu, že tam bylo močí mi do očí výročí, ale víš to. Močí mi do očí výročí? No. Vždycky jsi byl dobrý. Kdo si poprvé všiml, že jsi blázen? Ty sám, nebo tvoje okolí? Já myslím, že psychiatr. Psychiatr. A kdy jsi poprvé dostal k psychiatrovi? Když jsem nechtěl na vojnu a zlomil jsem si ruku, abych tam nemusel. Takže ročník 70, to znamená, že ti bylo 18? Mm. 88. Jo. Do té doby se projevoval jako normální dítě v kolektivu, fungující. No, tak jako... Koťátka už se nezabíjel. Ne, to už ne. No, prostě, víš co, měl jsem jít na vojnu, jak jsem na to zapomněl, že jdu na vojnu. A došlo mi to až 2 dny před tím nástupem, tak jsem si zlomil ruku. Popiš mi to, prosím tě, jak jste dělalo. No, to kamarád měl takovou, táta jo, měl nějaký pušky na zdi pověšený a... Že mi teda zlomí tou pažbou a jsem si chtěl zmrazit tu ruku, jsem byl mladý, jsem tomu nerozuměl. Počkej, ten úder mě popiš taky, jak ale no nejdřív jsem si přivázal k té ruce mražený kuře, protože jsem si myslel, že mi to bude méně bolet, tak jsem tam chodil s tím kuřetem takhle na ruce. Pak jsem jí dal nějak na schod a mě do ní praštil tou pažbou a jsem mám to, že mi bylo, jako, že mi byl blbě teda hodně, jako, že že to bolelo, ale že mi byl blbě jako od žaludku. A pak jsem šel na tu vojenskou zprávu a říkal jsem jim, jako, že jsem spadnul ze žebříku a oni mi říkali, jo, 2 dny před nástupem jste spadnul ze žebříku a to my máme pro vás novinu, to jste nevěděl, možná tam máme nemocnici a my vás tam dolečíme. Aha, jsi šel na vojnu? Ne, to jsem jako spanikařil a šel jsem na záchod tam a tam jsem si rozbil takhle držku. Ne. A přišel jsem zpátky a řekl jsem, že mě přepadli imperialisti u nich na záchodě, tak oni nejdřív tak jako... Neblázni. A pak, když jim to došlo, tak jim právě poslali k tomu psychiatrovi. No a psychiatr pochopil, že jsi simulant? Nebo odhal nějakou diagnózu? No já nevím, jestli odhal diagnózu, ale v každém případě mi dal nějaké, že tam jako nemám, protože bych mohl jako tu zbraň použít proti sobě nebo proti ním, nějak to takhle prostě tam bylo. Ale v každém případě žádný prášky mi nedávala, tak jako, já myslím, že oni ty psychiatři byli zvyklí na tohleto a já jsem byl jako vyměklý z toho našeho ročníku, ty lidi dělali... Ročníku na jaký škole, prosím tě? Jako ze základky. Že dělali mnohem horší věci, jo, že se podřezávali a tak jako, že to jsem zase jako nemusel. A od té doby, od roku 88, si někdy musel strávit nějaký čas blázinci? Ne. Nebyl jsi k tomu ani blízko? To ne, já bych se tam štítil jako na ty věci šahat a to jako bych nešel. Ani žádný léčebně závislostí si nebyl? Ne, to já netrpím žádnýma závislostmi právě. Já jsem s tím měl docela problém, protože
vždycky, když byli ty moji kamarádi na něčem, jako, nebo říkali, že jsou závislí, a to nějak nevěřím těm závislostem moc. A tak já jsem pak z toho měl úplně špatný pocit, že jsem tak povrchní, že si nemůžu udělat žádnou závislost, jako pořádnou. Tak já jsem byl jako víkendovej, jako, že jsem prostě jako vždycky šel víkendu a svetoval jsem. Hele, mě zajímalo strašně těsně před tou revolucí, o čem jsi jako snil, o jakém životě? Chtěl jsi zdrhnout, nebo jak jsi představoval svůj dospělý život? Bylo ti 18, takže jak jsi to maloval? No, jednou jsme chtěli zdrhnout do Ameriky přes Turecko. To nevím, my? S jedním kamarádem. To nevím, koho to nějak napadlo, myslím, že jeho. Ale z toho nějak sešlo, že jsme nesehnali prachy, ne? Jsme se tam dostali. No a pak už jsem... A tohle mi bylo 16. A pak už jsem dělal nějaký ty kapely a už vlastně mě to docela bavilo, nebo... A ty jsi jako maloval, že se budeš živit jako muzikant, jako zpěvák, jako textař, nebo co jsi myslel? To nevím, co jsem si myslel. Já jsem spíš jako nemyslel. Jo, jakože takhle jsem neuvažoval dopředu, jako já jsem... A pak nějak, že přišla... Že 90... První rok a na Vanisu začali chodit lidi tehdy a... Přeruším tě, k tomu se dostaneme, protože mě zajímá, ty jsi byl v tom nejlepším věku, bylo ti 19, když byla revoluce. Jaký máš na tu revoluci vzpomínky? No, nějak... Já nevím, jsem šel nějak po Václaváku, tam nějak stříkali nějakou vodu, tak jsem šel pryč zase. Moc si to neprožíval? Mě to ne, no. Fakt? No, já jsem nějak bylo celkem jedno, já jsem, něco jsem tehdy, jo, my jsme měli koncert na Sedmičce vlastně, tak jsem, ale spíš jsem myslel na to. Promiň mi můj neznalost, ale já vůbec nevím, v jaký kapele si tehdy zpíval. Čínská čtvrť se to jmenovalo. Čínská čtvrť, tak to nebyla úplně neznámá kapela. No, to byla vlastně první taková kapela, na kterou začali chodit lidi. Připomeň mi prosím tě největší hit. Jo, Někde je dno se to jmenovalo. Někde je dno, refren mi řekni. Ty vole, tak počkej. Ty jsi tam zpíval, ne? Co, padáme ze schodu dolů, o stěny lámeme nechty, nebo něco takového. Takový patetický hrozně. My jsme poslouchali takový ty Gang of Four a tyhle ty kapely PIL a Joy Division. Tady, jo. Mimochodem, jak jsem ti dal ten dárek od té muchy, tak posloucháš někoho z Čech dneska? Jako kamarády, že jo? Tak když mají koncert, tak tam třeba jdu. Ale jako, že bych to nějak jako poslouchal. Já vůbec nic neposlouchám, vlastně já třeba ani hudbu moc neposlouchám. Fakt? No. Co děláš takhle po večerech? Jako po večerech, tak nějak jako... Nevím, teďka třeba pořád dělám tu desku. Vy děláte novou desku, k tomu se dostaneme, ale mě to fakt zajímá moc. Ta Vanessa vznikla jak a proč? Moje klíčová kapela mýho dospívání vlastně. Jak vznikla Vanessa? No, protože nějak se nám rozpadla ta čínská čtvrť, že šli na vojnu nebo co. My právě jak jsme nešli, tak jsme nevěděli, co máme dělat a řekli jsme si, že založíme nějakou kapelu, ale něco, co tady není. A Rodný měl doma počítač, tak jsme si řekli, no, že budeme dělat elektronickou hudbu. A vlastně neměli jsme k tomu vůbec žádný vztah k té elektronické hudbě, ale ještě to tady nebylo. Nebo tady byl jenom tehdy, co tady byl Oceán akorát, ale jako nebyly tady ještě ty tvrdý kapely elektronické. Tak jsme udělali, vlastně začali dělat tohle, no. A vlastně kdyby to bylo cokoliv jiného, tehdy teď si uvědomuji, já nevím, kdyby to bylo reggae třeba, tak tady teďka sedím s vypelichanou těma dreadama, že jo, smrdím trávou, možný to je? Možná smrdíš stejně, ale už je to dávno, už je to skoro 30 let, ale to jsou zážitky, protože vy jste měli koncerty úplně extrémní, vy jste házeli do lidí červy, nějaký krysy, vy jste lidi zapalovali. No. Co je pro tebe nějaká nejsilnější vzpomínka z této rané fáze Vanessy vlastně? Takový koncert. No, to se stalo nějak omylem, že jsme někoho zapálili, to jak, že... Počkej, zemřel někdo na koncertě Vanessy? Ne, ne, ne. Musel někdo do špitálu po koncertě Vanessy? No, do špitálu jo. My jsme tehdy, nám někdo prosím tě udělal tu po revoluci po vězeních. Ne, ne. Jo, takže jsme hráli ve Valdicích, různě prostě vězení. A my jsme tam zpívali Ber, co chceš a co máš rád.
No, na co no, čekáš? Vyhrň si rukáv. Jo. A vězeňská služba tleskala, jo. No, oni tehdy se, že všichni nevěděli, nikdo nevěděl, co se bude dít, takže bylo vlastně možný všechno. Pepa Sedloň tam s námi tehdy byl, se pamatuju. A známý DJ z Rádia 1, Josef Sedloň. No, a v ženském, tam to bylo nejhorší v té ženské věznici, to tam jako tam už šlo o život, protože ty ženský byly nějaký rozhořený tehdy. Ale, no jo, a že k tomu, o čem mluvím vlastně, my jsme tam polili něčím, myslím, že naftou jsme polili nějaký plech a začalo to hořet a vždycky, když jsem do toho kopnul, tak to tak legračně hořelo, že se mi to líbilo. A pak jsme hráli někde v nějakým sále a hledal jsem tu naftu a nemohl jsem jít jinak, jsem našel ředidlo, ale to se chová nějak jinak, že jo. Jsem to polil a zapálil a ono to tam začalo nějak hořet a já jsem to skopnul a ono to teče a zároveň to hoří, jak to šplouchlo, tak to na někoho šplouchlo, oni mu začaly hořet nohy a holce se stále vedle něj se přiškvařili tím žárem z toho chlapa silonky k noze, si představ, a toho chlapa odvezli do nemocnice a jaký popálený byl a my jsme mu pak jako, že nám to byl blbý, tak jsme mu přinesli vlastně do té nemocnice jakože lístky na další koncert. No. A co on? Byl v pohodě, byl malý kluk. Vy jste byli hrozně rozjetý, věřil jsi tomu, že tě to uživí a že budeš hvězda. Chtěl jsi být hvězda? No, tak jako vlastně, já jsem, říkám, my jsme na to nějak moc nemysleli, protože ty lidi na to chodili a vlastně my jsme si mysleli, že už hvězdy jsme, takže... Ale potom, jak jsem si říkal, že bychom potřebovali víc peněz, no. A tak vznikl projekt tu Amigos, že jsme... jsme pořád chodili někam... A to já si vzpomínám. My jsme měli rádi Vanesu a najednou takový přiteplalej popovej projekt si udělal. No, to přišli z Popronu, že bychom měli udělat nějaký, že tady nejsou ještě boybandy, takže bychom měli udělat boyband, tak dali nám prachy na drogy a my jsme nějak udali do Amsterdamu s Jaruškem a když jsem přijel, tak už to s bylo... S kým? S tím člověkem, s kterým jsem jako byl v té kapele, nebo co to bylo. A když jsme přijeli, tak už to bylo hotový. Nám ukázat, jak to teda vypadá, protože bude fotit Robert Vano a bude točit klip a pořád nám slibovali, jak budeme bohatý, tak jsme pak nějak jsme byli rádi, že to skončilo. No. Nevyšlo to? Moc ne. Nezbohatl jsi? Ne. A potkával jsi velký celebrity typu Karla Gotta třeba? No Gotta jsem potkal jednou, když jsme dělali nějaký ty, vyšel ten... Ta deska, kde se dělaly ty předělávky jeho písniček, tak jsme tam měli dvě písničky, to bylo v roce 95 třeba. A to, no, já jsem dávali lajnu, on nechtěl, no. Lajnu? Čeho? My jsme dávali tehdy každému. To bylo nějakého perníku, on tady nic jiného nebylo tehdy. A on nás fakt odmítl. No, tak si to vidíš, jak dopad. Jako, myslíš, že by tady byl deal, kdyby tehdy přijal tvou nabídku? No já si myslím, člověče, že ty drogy jako je v mládí jako dobrý brát, protože ono jako to ten organismus docela zocelí, jo, že já si všímám celý život, že třeba holky, které nic nebrali, a, tak jsou dost často nemocní, jako že mají chřipky a naopak takový ty lidi, co zdravě fetovali, to znamená, že tak nepřeháněli to, tak prostě tak zdravě jako já třeba. Tak ty moc nemocní nejsou, no, tak takový homeopatiku. A ty jsi vždycky fetoval zdravě, nebo máš v těch devadesátkách nějaký období, který si nepamatuješ? No, tak jako nepamatuju si samozřejmě něco, ale když mi to třeba někdo připomene, jak si vzpomenu. Ale tak ty si taky třeba nepamatuješ. Co si... Ale to je skleróza, no, to není perník. To je taky skleróza. Taková... Stejská seď po těch devadesátkách, byl jako výjimečný, jak se říká. A tak takže se mi stejská jako potom, že jsem mohl brát, co jsem chtěl a bylo mi špatně jenom třeba dva dny, teď už je mi špatně týden, že jo. Potom, tak to je nepříjemný, no, tak to potom se mi teda stejská, ale jako... Takhle. Tak asi se mi bude stejskat třeba po téhle době, až mi bude 60, tak to bude to vždycky. Já jsem se tě ptal, jestli jsi chtěl zdrhnout za socialismu. Ale nechtěl jsi odejít z té země někdy po revoluci? No, to je právě to vždycky, když si někdo, no, jako sejdeme a stěžujeme si občas,
jak je to tady hnusný a pak si vždycky řekneme, že to je naše chyba, že jsme měli odjezd po té revoluci. Vím, že tehdy si všichni mysleli, že to bude že dobrý a že každý si myslel, že to tady bude jako na západě, že to se nestalo. Co je tady špatně? No tak ty lidi jsou pořád stejný. Tak, někde jsem slyšel nějakou teorii, že to je člověk nějakou solí, že tady, že jim jsem dával nějakou sůl blbou, no, jsou různý teorie. Jako, že se rodíme dementní tady v té zemi. Kvůli nějaký soli. Ne? A ty jsi měl štěstí, že jsi teda vyrůstal v tom Bagdádu. No, to víš, tuhej kořínek, no. Míšenci to mají, tohle to taky jako, takže. Tak už asi neodejdeš. Asi už neodejdeš z Čech. No, tak já vždycky, mě stačí někam volit na 2 měsíce a asi už ne. Spíš někam jako mimo Prahu, kousek za Prahu se posunu. Ta moje milovaná Vanessa, asi tvoje životní kapela, ta občas zanikne, zase se vynoří, zanikne a teďka se k mýmu velkému potěšení znovu vynořuje. Proč se musela znovu Vanessa vynořit? No, jsem nějak před těma, ty 3 roky, zpátky. Vlastně ta deska poslední vyšla asi před 6 lety. 3 roky jsme ještě jezdili potom na ty koncerty a já nevím, jestli to můžu říkat. Vlastně, no, jsem si vzpomenout. No, prostě jeden z členů té kapely měl docela vážný zdravotní problémy. Nebral drogy nikdy, což. A bylo to tak jako vážný, že už jsme to museli rozpustit. No a on si zaplatil nějakou léčbu docela drahou, trvalo to asi rok. A teď už je v pořádku, jakože už nechodí ani na ty markry. Takže hraje s váma dál, takže je velmi snadno odhalit, že jde o... To jsem neříkal, že s náma hrál dál. Jo, tak nebudeme nic říkat, ale v tobě bylo nějaký pnutí, ty jsi potřeboval něco světu říct další deskou. No, tak ono se to tak nějak nashromáždí, že je to logický, že nemáš, když ty desky děláš třeba každý rok, tak těžko můžeš nastřádat tolik zážitků, z kterých by si mohl čerpat, že? Protože už v tomhle věku už taky moc nechodíš mezi lidi. No a teďka za ty 3 roky se to nějak tak jako povedlo, že se občas objeví něco, co tě nějak zaujme. Já jsem uvažoval o tom, že bych tu desku podpořil, ale nemám 150 tisíc, ale chtěl jsem jet s Vanessou na dovolenou do Thajska. No, to jedeme. Brzo. Takže tam byla odměna za 150, že můžu jít s váma do Thajska. Tak mě prosím popiš, co bych zažil, kdybych jel s tebou a se zbytkem Vanessy na výlet do Thajska. My to máme takové docela prošláplý, takže tam rádi jezdíme, když nám to teda podražilo, proto to stojí 150 tisíc. Ale tak asi bychom začali ve Spunking Baru, to je na Nana Placa takový různě příjemný podnik, kde je asi 30 nahatých roštěných s takovýma opuchama a mlátí se, tam jsou strašní rány. Vypadá to tam jak ve filmu s Budem Spencerem. A mlátějí po hlavách i chlapi, co tam chodí, a ty chlapci nastavují pleše a dostávají strašně. Tak tam tak jako se vydržíš tak půl hodiny dívat na to, jak se tam mydlej. To zní dobře. A dál? No, pak jsme začali někam za transkama, jako ne s nima souložit, ale ty transky jsou hrozně, mají hrozně příběhů. A když s nima uděláš mejdán nějaký, dáš jim, nebo zaplatíš chlast a drogy, tak oni začnou vyprávět ty svoje storky a to je člověče docela slušný mejdan. No a takhle bychom tě tam protáhli prostě těma dírama na různý ty masáže, bychom tě vzali, co tam třeba si stoupneš, takhle podnik, kde si stoupneš k baru, dáš si panáka a pak strčíš per do díry v tom baru. No, tak třeba. Mně je strašně líto, že nemám 150. Dáte slevu? Jo, můžu se nějak domluvit. Hele, a nechtěl bys mít děti? Ale jsi předal ty zkušenosti. Čoče, já nějak tohle tu touhu nějak nemám, naštěstí. A mám teda ještě štěstí, že mám holky, které
tu touhu taky nemají. Takže kolik máš holek? Jako myslím tak jako průže, teď mám samozřejmě jednu. Jo, a... Jseš z Iráku? No, to... Tak. No, takže prostě já nemám, já to vidím. Nějak mě to... Nemám prostě ten put asi nějak jsem nedostal. Já se ptám, protože jsem se doslechl, že vytváříš dětský pořad. Jo, tohle. No, to tak jako... Ale nevím, o co jde? To jsou nějaký filmy, nebo co to je? No, my jsme si řekli s kamarádama. Jednoho dne jsme někde prostě byli a jak jsme žvanili. A... Já mám rád takový ty Mighty Boosh a... Ty znáš tyhle ty věci. No. Tak jsem si řekl, uděláme takový jako bláznivý pořád, ale že to uděláme trošku takový jako volezlý, aby to bylo trošku přes čáru. No, tak jsme udělali jako, že dětský pořád a obsahuje to, já tam vystupuji jako strýček Brunda, což je takový pedofil. Strýček Brunda. Hele, řekni mi, já mám dceru 9 let, je to pro ní dobrý? Hele, pošli to tamhle klukům děti a to oni to tam střihnou. Takže mám to svojí Apolence pustit, jo? Apolenka to, no jasně. Strýčka Brundu. Počkej, to já ti pustím. Pustíme to tam, teďka to nepouštěj, mi tam kluci pustí. Ne, znělku ti pustím. Znělku mi pustí aspoň. To je taková jako... To děti zpívají, oni se to zpívají. Tak uka. Tak to Apolenka bude zbožňovat, strýčka Brundu, který má v sobě Viagru. No, takže to tak bude, to se těším, kdy to uvidíme. Jako úvodní znělka. Ale my si to zatím děláme, my jsme si udělali studio na Žižkově, kde se čas od času sejdeme a tyhle ty věci vymýšlíme. Ale to má potenciál, to budou děti potom šílet, si myslím. Jo, to děti jsou zvrhlí. Tak pánové! Dětský baviči, jo? A co umíte? My si umíme hrát. Výborně, to se hodí. A já umím být třeba mašinka. To je skvělý, to je jiný materiál. Konečně mi sem poslali někoho pořádnýho. Takže mašinka, jo? No a kdy myslíte, že přivezou ty párky? Doufám, že brzy, sám bych něco zakous. Haló, je tam někdo? Tady jsme. Děti už mít nebudeš tím pádem asi. No. A ty už se vůbec dostáváš do takových těch seniorských let. Ty dokonce někdo bonznul, že chodíš na seniorské cvičení. No, to se stalo náhodou. Já jsem seznámil s jedním člověkem, který mi stříhá videa. A on má bráku dvojče, který právě dělá tyhle ty zdravotní cvičení pro seniory. A tam tak jako... Říkal, že by se mi to líbilo. Pak jsem tam přišel a ono to je opravdu jako dobrý, jo, že ty se moc jako nenamáháš, děláš takový jako cviky, jako že trháš jabka, tak děláš takhle, jako že trháš jabka, nebo že pleješ záhony, tak si děláš takhle. A teď jsou tam ty starý lidi, že jo, tak jsi z nich nejlepší a nejmladší, což jako taky ti hodně dodá. Tak... A navazuješ sociální kontakty tam? To ani ne, ale oni si tam nějak prosím tě tykají a říkají, vždycky přijde, že nazdar, a mě to blbý, protože jsou třeba 90letý lidi, jo, tak jako nazdar. Jako... Ty kecáš? Ne, opravdu, já ti ukážu fotky, já mám stopil na fotek, jak tam si má. Tam se třeba jako zvedáme ruce takhle, pak takhle. No. Ale jako je to rozdíl, ne? Být jeden měsíc mezi transkama v tom Bangkoku a druhý měsíc mezi Boženkou 90letou a Františkem 80letým na tomhle seniorském cvičení. To já zase tak často nejezdím do té Asie, já tam jedu vždycky jenom v zimě, takže ten kontrast není takový, ale tak pořád lepší, než být s dětma někde. Mně se to líbí. Jak si představuješ takový ideální stáří svoje? No, chci si koupit nějaký barák někde u Prahy, takový, kde budu dělat nějaký jako duchovcovský swingers party. A ty máš Viagru pořád po ruce? No, člověče, stala se mi taková věc, já musím na krku Korán, dutej a dávám si do něj Viagru. Jo,
Ale nevím, jestli to tam přesně vejde, přesně na ten prášek. Já si ti člověče, mě nedošlo, když se sprchuješ, že se to rozpustí. A pak to hledáš, jo, v tom Koránu a najednou tam nic není. Takže jsi potřeboval Viagru a ona nebyla. Nebyla, no. Tak já mám ještě jednu otázku. Hele, ty jsi dělal spoustu věcí, zapaloval si lidi na koncertech, hazil si červy, šňupal si kokain z Bible, to si ještě pamatujeme všichni čerstvě. Nosíš tady v Koránu Viagru. Měl jsi někdy pocit, že jsi to... Že jsi šel za hranu, jako že jsi to přehnal? Přehnal jsi někdy nějakou z těch svých akcí? Bylo ti pak líto, že jsi to udělal? To je tak jako vždycky populární říkat, jako, když něčemu lidi nerozumí, že to je za hranou, nebo že to je přes čáru a já pořád nevím, kdo tu čáru nakresl, nebo kdo tu hranu vyrobil, nebo kde to jako určený, že je někde nějaká vůbec čára, nebo vůbec, když zajdu dál, kde vlastně jako udělal hranice, že jo? No podívej, když nosíš v Koránu Viagru, tak to nějakýho muslima může naštvat a můžeš mít problém. No to asi je spíš naštve úplně něco jiného, co chystáme teďka na to nový show, že tam máme novou písničku Kaptagon, který je vlastně o té džihadistické droze, to je vlastně metamfetamin, je to něco jako perník, ale to ještě trošku upgradeovaný. Ne, já jsem to nikdy neměl, ale četl jsem si o tom, tak jsem o tom udělal písničku a máme to tak hezky připravený, že to tam bude bouchat na tom koncertě a no. A neříkáš si, že to může být za čarou a že nějaký můstem se může naštvat tak, že si ti bude chtít podat? Ale tady jsme pořád tady v tom jako 100 let za opicema, v tom za čarou a nezačarou. Podívej se na toho Sašu Kohena, co teďka udělal tu svoji poslední show, jako děl za těma politikama. Jo, to bylo super přece. A ten tu čáru nakreslil teda hodně daleko, jestli teda nějaká existuje. Je 8 hodin, večer, celá noc před tebou. Kam jdeš? Za důchodcema nebo? Ne, půjdu se tady projít, koupím si něco k jídlu a pojedu domů a podívám se na jeden film, na který jsem se chystal. Jaký? Gruz 200, co se to jmenuje? To je takový ruský. Samire, děkuji, že jsi přišel. Vážím si toho. Jo, děkuji taky. Ať jsi ještě dlouho tak dobrý, jako seš, už 30 let. Jo, zraju jako vína. Zraješ. Dík. Tak jo, ahoj. Čau. Neblázni.